Takže zdravím všechny, kteří se koukají na moje nové video. Bude to o Need for Speedech, Most Wanted, točí to i Mentosík. Tak jo, tak jdeme na věc. Závodím takovej ten vyřazovací závod. Nevypadá to těžký. Počkejte, já se jenom stlumím options. Zvuky si musím stlumit. Audio. Tak, a jdeme zpátky. Jdeme do hry, vypadá to. Vypadá to dobře, zatím s náma. Rezum. Tak, jedeme, jedeme, jedeme. Jsme první zatím. Vypadá to dobře. Docela nás dohánějí, ale tak teď jsme odstartovali. Ještě si nemůžeme tvořit takový náskok. A zatím jsem ani neviděl cajty. Tak. No, jedeme v protisměru, ale to v NFS nikomu nevadí. Možná jenom proti jedoucím autům, ale tak ty nikdo neřeší. Takže, už máme náskok. Docela velký, bych řekl. Není to zase nic extra, ale líbí se mi to zatím. Need for Speed hraju, jsem začal hrát nedávno. Zatím mám druhé auto ve hře. Začínal jsem s takovým tím bavorákem, jako každý. Teď jsem si koupil Chevrolet. A jdeme do dalšího kola. Jinak jména závodníků určitě vidíte, jinak Imperator, Speed Freak a Lage. Jeden z nich za chvíli vypadne. Lage. Lage je KO. Tak můžeme jet. My už máme tak obrovský náskok, že si opravdu můžu vysekat, dát si honičku s bengama a tak prostě, takže já si myslím, že tenhle závod už neprohrajeme. Ale stát se může všechno. Dobře, dobře. Ale 50 nerespektuju. Pojedu si dál svou 80. Kdo taky, jo. Tak. Už mám opravdu slušný náskok. Tak co bych vám mohl povědět. S Minecraftem ten už asi moc točit nebudu. Teď jsem přešel na Need for Speedy. Nevím, jak dlouho mi to vydrží. Každopádně mám přechystanou už zase další hru. Další kolo. Mám přechystanou další hru, kterou s vámi chci natočit. Teda já pro vás. No a ještě vám nebudu prozrazovat její název. Možná už to ví Mentosík a Kevin. Ale vám to ještě neřeknu. Vy si to šetřete. Imperátorka. O, už jsme tady jenom dva. Já a Speedfreak. Tak. Porazíme pár taxikářů. Naženeme tadyhle autíčko do tratě, Speedfreakovi, ne, mimo trať ne, výborné, jak jsme se jenom zdrželi. To bude ještě dramatický závěr, když už je téměř jisté, že jsem to vyhrál. Takže, no, jak jsem říkal, tak další hra, není zrovna, jako už jí pár lidí točilo, ale není zas tak známá a mě strašně moc zabavila. Vydrželo mi to hodně dlouho. No a já bych si právě založil novou hru, bych začal a točil bych to od začátku. Tak, já už vidím cíl, teda aspoň na minimapě, takže teď už je naprosto jisté, kdo vyhraje. Smyk, paprava, papa. Ještě uděláme provokativní závěr. Kašlu na to, jdeme do cíle. Jsme v cíli, výborně. Winner! Tak jo, Nick je Becikus kvůli SFG Game, který hraju volný čas. Tak, Change Rules Award. V téhle části upozorňuji, že jsem nikdy nebyl, tak nevím, co se ode mě očekává. Každopádně někam jedu. To vám můžu říct. Baf. Fuck. To nebylo v plánu. Ohně. Máš lamský auto, tak ohně. Ježiši, to byly zprávy. Bylo zpravodajství České televize. Tak těm se radši vyhnu. Tak, teď se kousek vrátíme. Potřebuji najít tamhle ten radar, nebo co to je. Cestou narazit na co nejméně lidí.
protože já mám takové sklony k demolici. Však to znáte, když hraje ten Need for Speed. Ježiš, ale tohle nebylo úmyslný, sorry, kámo. Ano, tamhle je nějaký ten radar, nebo co to vlastně hledám. Tak jo, tady něco takového. Aha, to jsou, to je železniční přejezd, ne? Nebo tu slou. Tak tu slou. Tady se něco děje. Přímě nevím co. Haló. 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 Ok, nic. Tak na to kašlu. Každopádně absolutně netuším, co mám dělat, tak udělám tohle. Ano, savenem si to. Podíváme se na blacklist a race event. Co tady na nás čeká? Sprint. To vypadá zdlouhavě. Tohle už máme splněno, tak ten sprint, no. Je to poslední event, který nás tady v tom vlastně čeká. Takže co? Co od tebe můžu očekávat, Need for Speed? Případně během tohohle závodu se mi to pravděpodobně vypne. Ježiši Maria, proč se nejsem vepředu? Je, tam byl nějaký s růžovým autíčkem. Takže já jsem Becikus, Flair, Snowman, je Snowman, tam je sněhuláček. Tak jdeme na věc. Jedu. A pomoc. Oni mě zablokovali. No nic, už se dereme. Už se snažíme dostat se do těla. Ahoj králíčku. Vytlačili jsme králíčka. To je nějaký ten krasty nebo tak něco. Brum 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 brum. Tak jedu dál. Tram tram tam tam. Tak. Už je zase docela dávám. Tahle hra, tu se naučíte v podstatě hned. Já ji hraju ve svém životě po druhý a ještě mám nějaký tohle je Most Wanted, to mám na kompu. Pak mám Need for Speed Shift na mobilu a prostě já tyhle závodní hry docela mám rád. Takže mě u nich asi uvidíte, ještě bych mohl možná natočit někdy Flat Out. Ten je taky docela zábavný. Tak jo, Snowman je chudáček poslední, tak to mě mrzí, ale já jsem první a to je hlavní. Tak, tohle je docela, co jsem tak koukal na mapě, tak je to velký okruh, takže mě ještě kdykoliv můžou dohnat, jasně, jistě. Ježiši Maria Benga, jak ty tu chyběly. Tu máš, no to fajn, tak fajn. Aha, jdou po nás Benga, teda aspoň po mně a po Snowmaníkovi, chudáčkovi. Ježiši, tak tady je zatřes úplně v pohodě. Tohle si ty jejich namakaný fára nedávají, škodovky. Au! No to si to taky nedám já, Benga se mě dají! Pomoc! Další! Přesila, to se nesmí. Kucí, to je protizákonný. Bum! A máš to. Tak fajn, jdeme dál. Já si tady hraju s Bengou, s kamarádem. Výborně, jedu. Naber ho! Ale pšt, ať tě neslyší. Ježiš, to je naprosto v pohodě, když jede před tebou. A tu máš. A je to. Takhle se řeší policejní spory. Ne, mě předjeli. Zatím jenom dva. Ježiši, to je šaše krasty. Takhle před cílem, omg. Já jsem takový debil, s toho hraju s Bengama. On mi tady ujede. No jasně. Tak jo. Tak já se omlouvám za takový fail nakonec. Přece jenom k hraní faily patří. Tímhle bych se rozloučil. A u dalšího videa pravděpodobně zase u Need for Speedíku.